Jenny byla ve finále Love Islandu, ale ještě před Love Islandem byla u nás a odpovídala na Mary fuck kill. Proč chtěla zabít Pavla, kdo měl podle ní největší šanci vyhrát a se kterou holkou by se chtěla líbat? Tohle a další šílený věci se dozvíš v dnešním videu. Napiš do komentáře, co nejvíce tě překvapilo a pokud chceš další díl, napiš do komentáře slovo energie. Jdeme na to! OK! Takže první trojice. Pavel, Tadeáš, Erik. Mary, Tadeáš. Pak Erik, Kip, Pavel. To je co? Prostě takhle to v životě ale chodí lidi. Nedávejte na ty první pocity, nenechte se unášet předsudkama, protože tady to vidíte, no. Říkal, že Páju si vemeš. Ne, jo? A proč bys Páju za... Já nevím, to není, že bych ho za... Ani jedno z toho. Chápeš, to bude moje to taktika. Když to není ani f*** ani Mary, tak to je k***. Nebudou si lidi myslet, že je tady dotočený teď? Já nevím. Já doufám, že ne. Já doufám, že ne. Koho si říkáš, že bys si vzala? Tadeáše. Tadeáš. Jo, ten je sympaťák docela, no aspoň podle těch prvních dílů, no podle dvou prvních. Jako je sympaťák, líbí se mi. Chudák Pája. Aby si s ním neskončila na jedno konec. Třeba jo? Já nikdy nevíš. Pájo, pozdrav Jenny. No. Víš, co je nejhustější, že je to fakt natočený předtím. Jako, víš, co se dělalo dřív? Víš, co se dělalo dřív? Noviny, že se vzali noviny. Noviny. A ukázal se ten datum. No, to ne, dřív se dělalo to, že když jsi chtěl dokázat člověku... A kde jsi to viděl? Kde jsi to viděl? Ve filmech. Já no. Přesně vím, kde jsi to viděl, ty prase uchylný, hnusný. Kde? Viděl jsi to. Ne. A víš u koho? Ne. Roberta. Ty to dělali. Jo, v prvním castingu. Takže, druhá trojice. Tomáš, Michal, anebo Švýcar Dano? Mně se líbí všichni tři, vzhledově. OK. A ani nevím, jako, jak se chovají, takže třeba, hele, jenom vzhledově, jo? Mm-hmm. Mary Dano. Yes, jsem švýcarská. Michal. OK. A Tomáš, ne, Tomáš. Úplně špatně, ne. Tomáš, jo. Ne. Že nebude žádný surfováníčko. A kdyby se ostříhal? Ale třeba, hele, jo, to možná jo. Ale já mně se líbí strašně jeho úsměv a jeho zuby. Jakože mega moc. Jo. Takže tady to je strašně těžký, nemůžu dávat takovou trojici k sobě. Jasný. To jsou prostě moje typy asi. OK. Každopádně Michala nebo Traba tam byl, ten byl studio. Jo. Cože? Ne, počkej, ještě. Ne, jo, to bylo žádné, žádný zvíry nejsou tady, už je končíme. Jakoby. Máme teda teďka tři holky. Vicky, Carol a Tereza. Nejlepší kámoška. Vicky. Dokážu s ní vyjít, Terkou, a Carol nenávidím jí. OK, a proč? Proč zrovna Carol? To není jako, že bych ji nenáviděl, ale tak... Tak jako řekla jsi to teďka. To je jako, vestuj si za tím, co říkáš. Nevím, přijde mi taková jako, že spolu nebudem vibovat. Nehraješ amatérský ping-pong, jo? Ale mohla by mi ho naučit. Dobrý, amatérský ping-pong a... Budeš hned vydělávat bomby. No však jo. Děkuji, ano. Jen dávám třeba měsíc, dva a bude hrát ping-pong s Carol. Taky si to myslím. No. A nejlepší kamoška byla ta Vicky. A proč Vicky ona? Nebo Terka, hala. Protože jsou obě dvě sympatické. Už tam není. Aha, co? No jasně. No, hele, jako... Asi... Já nevím, jsou obě dvě sympatický. A u obou bych řekla prostě, že by byly i nejlepší kámošky, i že bych s nima dokázala vít. Nikdy nevíme, no co jasně, zůstane, no jasně, no. Ale... Jako největší pravda je, že to přetáčíme samozřejmě ještě než tam seš, jo, že jo? Jo? A teď bude hustý, že třeba řekneš, Vicky je nejlepší kámoška a pak se budete prát o kluka, bude no se jasně, nenávět. No jasně, no. Jako já jsem na tom mega zvědavej potom, no. Amatérský ping-pong tě nezaujel? Ne. Kristýna, Anet a Domy. Hele, dokážu vycházet z Domy. S Kristy bych mohla být nejlepší kámoška, z Domy můžu vycházet a s Anet asi bych se mohla nenávidět. A Fraser na Anet by se nenáviděla? Já nevím, tak ona, co jsem viděla na sociálních sítích, tak nemá ráda holky, co mají rády Spotlight, ne? A to já mám zrovna ráda. Jaro, co je Spotlight? Výsluní, jakože ten, co má jako pozornost. Děkuju. Pohodě. A nejlepší kámoška by byla ta Kristy. Pravděpodobně. Jo. A proč ona, čím tě zaujala? Smíchem? Miluju její smích. Ta dělo, ale já že jo? Já miluju její smích, já to je myslím, tak že... roztomilej smích. Já si myslím, že to lidi jakoby postupem času bude srát, ale mě to mega baví. Mě to štvalo na začátku, ale asi třeba prvních, já nevím, první dvě videa, dvě reelska a pak jsem si na to zvykla a jako já to miluju, miluju její smích. Mě to mega baví, takže Kristý smích, hypujeme a s Domčou bys dokázala vít. OK. Jdeme na předchozí série, jo? No, současnou už máme předchozí série. Adam,
Sandro nebo Lukáš? Lukáš byl libovej v těch předchozích sériích, ty jsi ho neviděla. Neviděla. Ten tam byl třeba dva díly a neřekl ani slovo. Ten byl nejvíc. Mary Adam. To jsem viděla, že 99% holek Mary Adam. Aha. A nebo klidně i Sandra. Sandra je mega sympaťák. Jo. Sandra možná Mary sympaťák. Spíš Mary bych Sandra. Adam a Lukáš. No přesně tak, jak jsi je neřekla. Tak si udělala. Tak si udělala, no. Hej, ale víš co, no. Já jsem si všimla, že už chápu ten point, prostě když jako si někoho bereš, tak si nebereš prostě někoho, s kým máš jako to chemii, ale jako někoho, kdo si říkáš na dlouhou trať. No jasně, že prostě si neřekneš, že OK, tak tam půjde každý víkend za někým jiným. Jo. Ne, jako je to tak, a to bys si vybrala teda na to Mary Sandra. Jo. Ne, Sandra je dobrý, a on hlavně i v tom Love Islandu, tak on furt říkal, že si hledá jako ženu na vztah, že by chtěl děti a takhle. Takže Sandro, pošlu ti to video, neboj se nic. Ukračujeme dál, jo. Tu stáváme u minulýho Love Islandu. No. Je tady Chris, Lou a Claude. OK, tak já jsem teda byla zamilovaná hned do Lua, když jsem ho viděla. To byli pojďme všichni jako na začátku, no. No, tak já jsem do něj byla úplně zamilovaná, protože on vypadá jako Harry Potter. A Harry Potter byla moje první láska. Mary Chrise, tak protože vidím, jak se chová jako k té majce, že je hodnej, že je všímavý a takhle. Tak a to je prostě někoho, koho by si chtěl mít na delší trať. A zároveň by s ním byla podle mě i sranda. Jo, jako takže že... jo. Takže Mary Chrise, já bych možná dala voda. Okay. Tady se mi líbí, a tam se mi nelíbil, já nevím. Okay. Mně se mění typy asi, já nevím. Takže Claude a Lua, ale jenom toho... Já ty na začátku jsi přišla s tím. Hej, Lua jsem byla mega zamilovaná a prej, tak co? Tak nevidíš, holky, ne? A já ho mega miluju. A teď ale přemýšlím hlavou. No jasně. Teď nepřemýšlím srdcem ani jako chemie, ale přemýšlím hlavou. OK. No a proč bys teda toho Lua? Když jsem na začátku řekla, jestli byla zamilovaná. No, protože vím nějaký insight věci. Vůbec nevím, o co jde. Já se nechci tady nic ptát. Pokračujeme s holkama, no. Jo? Rachel, Natka, Adry. Já znám jenom Rachel, takže z Rachel určitě bych mohla být i nejlepší kámoška, protože se s ní jako aspoň nějak takhle znám a věřím v to, že když hledáte cestu, tak sobě najdete cestu nějakou. Akorát jsme spolu moc dlouho nemluvili. Dokázala bych vycházet asi s Natkou, i když jako... Já ji vůbec neznám. Jo. Já ji vůbec neznám. Jo, tak ona tady s náma točila podcast jako dlouho. Jo, ale zase jsem viděla Adry a asi bychom neměli stejný názory jako celkově životní cíle. Máš jiný štěstí, ale vytáňku jiný, končíš tady. Ne, chápu, nebudu se ptát, proč je to jasný. No. To je jako, to je prostě jasný. Hele, jdeme zpátky ke klukům, to už je nějaká předchozí série. No. Je tady Jacob, Radek anebo Jakub? No, neznám ani jedno jméno, ani jednu tvář. Mm-hmm. Ten vypadá jako... Že jo, jako Švýcar. Jo, jako Dano. Švýcar. Hej, takhle mu budem říkat, protože švýcar, dokud se to nezapamatuju, jako Švýcar vypadá. Mm-hmm. Ale Švýcar je hezčí. Mm-hmm. Promiň. Takže... A Radek vypadá trochu jak ten... Pavel, ne? Hej, Radek, kdyby měl zrzavý vlasy a tak další vlasy, tak je Radek. Tak je Pavel. Ze Survivoru. Jo, tak... A myslím si, že to Ráďoslav Island uslyší rád. Ale je hezký. Jo, pohodě. Radek, Mary, Jacob a zbytek to víš. Takže bys si zabil Kubu, jo? Asi jo, já nevím, tak podle vzhledu, on je takový přísnej tady. OK, jo, vypadá takový jako... Natan, David a Zbyněk. No už koukáš mi rovnou. Takže, hele, Mary, David. Tak jako vzhledově. Vzhledově. Jsem zvědavý, co ti na to řeknu lidi v komentářích, ale on bude mít určitě radost. Počkej, není to ten, co udělal s tou No jo? No tak to ne, ty vole, tak to Mary Zbyněk. OK. David. No, ale on taky není můj typ, Natan, jako Natan vůbec. Ne. Ne, tak to bych jako teda, tak Mary Zbyněk a ten, no. A za Natana. Ježiš, ne, nikoho bych nezap... Tak jako... Řekla jsi to. No tak jo. No tak vidíš. No tak jo. No, no tak trochu bych ho
No, nabíz, tak jo. No. A proč bys si chtěla být, jakoby, nebo jakože, proč bys si vzala jako z nich Zbyňka? Nebo že byl jedině nějaký nejvíc v pohodě? Vypadá sympatický. Mm-hmm. A je sympatický nebo není? Je ze mě v pohodě. Okay, jako, je mladý prostě. Kolik mu je? Jakože je mu je podle třeba, nevím. Ale jako, jsem se s ním jako viděl pak a je prostě no, jako mladší. Je za mě v pohodě, jenom prostě mladší. No, vzhledově dobrý. Petr, Pítr a Honza. No, ukáž. To je dobrá trojka. No, ale vy z toho vidíš čtyřka. Tak počkej, tak mi trošku řekni jako, nemůžem říct povahy ani věc. No já ty dva na kraji vůbec neznám, já znám jako Pítra, který já je právě, super. Právě. Ten je jako super, ale ty takže dva vůbec bych, Mary Pítra, Honzu a Petra bych si nechala jako zadní vrátka. I kdyby ho to nestíhal. Ježišmarja. Ach jo. Ale Pítra chápu, že by si zdal, ten je nejvíc v pohodě jako sympaťák. No. Takže tomu rozumím. Ale půjdem zpátky ještě k holkám tady. A s Pítrem se známe, takže jako... Takže byste se mohli klidně vzít už. No jasně. Není problém. Promiňka by takhle se to nemyslela. Sára, Hanka a Sabina. Myslím si, jako to je jenom moje nějaké tušení nebo podle fotek, si myslím, že Sára bude v pohodě, že s tou bych si mohla rozumět. Mohla bych vycházet se Sabinou, možná. Okay. Ne, s Hankou bych si mohla vycházet a se Sabinou. Já nevím, jako neznám je. Jo, neznáš nikoho? Ne, jako ani jednu. A trefila jsem se, je tam někdo tobě sympatický? Jako povahově? Ani jako... Neznáš. Jako znám, tak jako Sáru znám. Ne, v pohodě. Jako prostě v pohodě, no. No, tak jako říkám, jako, že... Jakože v klidu, no. Prostě normální jako... Vypadá tak, jako, že bude v pohodě jo, holka. Jo. Takže not my type na to, že prostě já potřebuji víc jako crazy lidi. Ona je taká moc v klidu. Jo. Ale... Ale já tam mám ráda právě u kamarádek, tak jak já jsem crazy, tak já mám ráda ty kamarády, tak to by ti vyhovovalo. No, já mám ráda, já se vždycky vybírám, nebo všimla jsem si toho, proč jako vycházím víc s klidnýma holkama, protože mě to jako vnitřně nějak uklidňuje, když ten člověk je jiný než já. Nechápu. A je takovej, já jsem crazy, tak mě usměrňuje, víš co, a když ona je jako taková nesmělá, tak já ji zase vytáhnu z toho, víš co. Vilém, Martin, anebo Krištof? Neznám, ukáž. No hele, Vilém, Martin, Krištof. Mary, Martin. Martin. Michala, Venice, Gabriela. Gabriela, jo. Že znáš všechny tři. Jo, takže s Michalou bychom byli BFF, což jako já stroživě úplně dokážu představit, protože my jsme jako, my se známe dlouho. Ona je úplně stejný vibe, stejně crazy. To, takhle to je se mnou, že buď si úplně jako vyberu někoho stejně crazy jako a bude dělat se, jo, je super, a budu si dělat crazy věci se mnou, anebo někoho prostě úplně klidného, kdo to, ale ne, kdo je hrozně víc než já potom nedám. Já chápu. A s Gabčou bychom si rozuměli a... Za penis, jo. Ty jak moje segra. No jo, no. To je hnus. To je skandál to. To je skandál. Hele, teď tady máme jenom dvojici, jo. Ale ta dvojice je z bývalýho La Farandu. No. A je to Honza a Lukáš. A můžeš si vybrat tři, jo. Můžeš vzít si a nebo... Takže Mary Honza přijde mi jako úplně v pohodě kluk. Ten nejvíc sympaťák. V pohodě hrozně mi přijde. Asi taky fakt... Ne. Lukáše. No, hele, buď... Můžeš si vybrat. Fakt. Tak to bylo rychlý. To bylo rychlý, no. A líbí se mi, jako on vypadá taky hodnej, nebo není? Asi jo, on tam byl taky tu minulou sérii hrozně chvilku, vůbec nevím. Vypadá hodnej, možná bych zase vsadila všech all in na Lukáše možná. Jo, ale za mě Honza třeba v té minulé sérii, jakože za mě nejlepší z kluků, jakože jo. Nejvíc, jakože i co byl tady na podcastu. Mě strašně se. Jo? Já jsem viděla pár dílů a strašně mě se. No, ale to mělo, ale spoustu, vidíš, to ale to mělo spoustu lidí, že jo, ale mě prostě bavil, jak v té ale... ale nebo takhle ještě, v televizi mě občas ale naživo, ano, úplně top. Ale úplně teď top. Jsem chtěla říct právě, že teď by se to změnilo, protože teď umím rozdělit, co je v televizi jo, a co je venku, víš co. Mariam, Darina, anebo Petra?
Byla bych dobrá kámoška, si myslím, s Mariam, protože tam byla ticha, ale zároveň si myslím, že to bude chytrá holka, jako inteligentní a tak. Vycházela bych s oběma, jako tahle vypadá taky sympatická Darina strašně. Oběma bych vycházela. Jako ta Darina tam byla chvilku, ale podle mě všichni měli rádi. Jo, jako úplně se s oběma bych vycházela. No a kdybys musela jednu zabít? Tak asi Petru. Tak Petra je krásná, ale jakože, nevím, není úplně můj vibe na kafíčko nebo takhle, nevím, co bychom si řekli, a přitom vypadá strašně hodná a strašně to, chápu, jo. Chápu. Poslední, můžeš si vybrat kohokoliv z nich, no. Jednoho na Mary, jednoho a jednoho a u holek i u kluku. Okay. Můžeš si vybrat ze všech prostě. Asi Peter. OK. Mary... Počkej, a Peter se předtím vzala, ne? Já vím, ale teď, když mám větší možnost. OK. Kapu, OK. Teď, když je bomboněra větší. No tak jako proč ne, že jo? Co by ne? Ale Peter, nevím, prostě, já nechci, abys to Gabča brala úplně ale jako tak to, co osobně. Jasně. Takže vzala bych si... Ne, já nevím, jako Petra bych si vzala nebo a potom jako tam by byl Tadeáš ještě, který by se měl a Adam. A no tak když jako se musíš to rozhodnout, jakože... Jako jo, jako no ale ne, ale když i tak tam... koho Mary, anebo koho toho Petra si řekla, že teda jako... Nebo jako jestli on... Ne, tak Petra necháme Mary. Okay. Ten je hrozně v pohodě. Tadeáš... OK. Zabila bych asi Davida. OK. OK. Taková safe option. Save option na zabití, to je dělo. A z holek? Takže Míšu, s Míšou bych byla BFF, s Gabčou bych vycházela. A bych asi Natku. A myslím si, že je v pohodě, ale Natku. Jako... Teď předtím si když byla ve trojici. No, ale teď mám taky větší to, ne? A teď ve všech, tak. Počkej, ne, tady vidím Anetu. Ne. Hele, Natku, protože co jsem slyšela jako za to, jenom jako za ty fámy, co byly. Aha. Já nevím. Ukaž mi to ještě jednou. Já už jsem to vypl. Nevím, prostě takhle bych to udělala teď. Tak napište do komentářů, co byste udělali vy, koho byste si vzali, s kým byste se vyspali a koho byste a napište dvojku, kde byste chtěli druhý díl a případně koho byste chtěli do toho druhého dílu, aby se nám tady takhle rozjel s tím, že čím víc pojede jako Love Island, tak bychom to dali víc na ten současný. Takže tak, mějte se hezky, vidíme se příště, fanděte Jeny, ahoj. Jeny z Love Islandu a náš retardovaný humor. Jaký byl její největší trapas na rande? Jaká je její nejhorší vlastnost? Kolik měla partnerů? Tohle všechno a další brutální věci se dozvíš v tomhle videu. Napiš do komentáře, která věc tě překvapila nejvíc a pokud chceš další díl, napiš do komentářů Pája. Pravidla jsou jednoduchá. Jeny položí otázku a dá nám na výběr z ABC odpovědí. Podařilo se mi porazit kluky? Co je můj největší deal breaker v seznamování? Za A. Pokud si při večeři hraje s jídlem, jako by to byla stavebnice Lego. Za B. Když bydlí s mamkou, když si špagety nakrájí a sní lžící. What? Tak já si myslím, že to je Ačko. Já si myslím, že je to Cčko, že si krájí špagety a žere lžící. A já si myslím, že to je Bčko, když bydlí s mamkou. No kluci, Járo. Že si tak krájí špagety? Nezažila jsi, že si někdo krájí špagety? To jsem v životě neviděl. Ty poslal prostě fotku už rozjebaných špagety, když se spolu nebavili a prý myslím na tebe. Co je nejvíce trapné, co se mi kdy stalo na rande? Za A. Přišla jsem o hodinu později, protože jsem měla Za B. Za B. Rozlila jsem pomerančový fresh na sebe a na bílý ubrus. Za C. Upadla jsem do jezírka v parku, když jsem se snažila udělat dojem. Za mě je to Cčko. Za mě je to Bčko. Za mě je to Ačko. No tak kluci, prážo. Je to na odpověď. A vyhrál Kuba. Hlavně, že přijdeš o hodinu později, není jako, to můžeš i když nemáš no, ne asi. Jaký je můj největší turn off? God, please, no! No! Jaký je můj turn off? Pre, já jsem z Trnova. Můžeme překládat, že Dominika. Je to red flag? Je to něco jako... Za A. Když si partner neumije ruce po jídle a chce se držet za ruce.
za B chlupatý zadek, za C neustále kontrolování telefonu při společné večeře. Řeknu 3, 2, 1, teď a zvedáme. 3, 2, 1, teď. C. A. C.